Karlssonův most čeká důkladná rekonstrukce. Od 8. července se zavře pro automobily a od 24. července i pro hromadnou dopravu. Znovu se po něm projedeme až za rok. Rekonstrukce jednoho z nejvytíženějších mostů ve městě vyjde na 70 milionů korun a bude ji provádět sdružení několika stavebních firem. Wilsonův most je technickou památkou a jeho oprava je už nezbytná. Během rekonstrukce bude obnažen až na klemby. Provedou se nové izolace a konstrukční vrstvy vozovky a chodníků. Most se dočká také nového dobového osvětlení. Doprava bude po dobu oprav odkloněna. Chodci budou moci přecházet po lávce, která vedla k bývalému domu kultury. Návrh novely školského zákona opět rozbouřil diskuzi o přípravných třídách v mateřských školách. Doposud zde totiž byla podmínka, že do nich mohou chodit pouze děti ze sociálně znevýhodněných rodin. Novela už ale s touto podmínkou nepočítá. Po jejím přijetí tedy bude možné rozšířit počet těchto tříd. Je to určitě dobré pro vstup dětí do školy, pro jejich povinnou školní docházku, kdy ty děti během toho roku přípravné třídy se učí rozvíjet řeč, sociální dovednosti, sebeobsluhu, učí se různým zručnostem a samozřejmě ten vstup do té základní školy je potom pro ně jednodušší, to prostředí už znají a je pro ně přijatelnější. V současné době je možné své dítě do přípravné třídy přihlásit ve 4 plzeňských školách. V Bolevecké, 13., 16. a právě v 7. základní škole, kde třídy úspěšně fungují už několik let. U nás ta přípravná třída už má víc než 20-letou tradici. Možná, že jsme ji neměli tak třikrát v době, kdy bylo méně dětí, nastupovalo do prvních tříd. A musím říct, že v současné době ji využívají rodiče, kteří třeba už mají s námi zkušenost a znovu se po ní ptají. Výuky v přípravných třídách se zúčastňuje málo dětí, většinou kolem 7 až 15. To umožňuje učitelce individuálně se každému žáčkovi věnovat. Plzeň se přihlásila k vyhlášenému programu Rok české hudby, který se koná každých 10 let a pokaždé je zaměřen na jednu z významných hudebních osobností. Další ročník s podtitulem Tvořivost a spolupráce se uskuteční v roce 2014 a právě v západočeské metropoli. Plzeňští atleti se konečně dočkali nového moderního stadionu. Jeho stavba ve čtvrti Škvrňany je už hotová a tak mohl být stadion za přítomnosti sportovců a představitelů města slavnostně otevřen. Je to stadion, který poskytne zázemí nejen atletům z města Plzně a plzeňského kraje, ale když už jsme ho stavěli, tak má ty parametry, které umožňují pořádání i celostátních mítingů. Takže věřím, že tady přivítáme v blízké době nějakou hvězdu české atletiky. Pamatuju si mistrovství republiky v Plzni, kdy bylo tribuny narvaný, opravdu ty lidi jsou tady fantastický a přijdou fandit vždycky na tu atletiku, takže já si myslím, že tím, že je nový stadion, tak tady budou zase další a další závody, takže těším se na to. Stadion za téměř 110 milionů korun disponuje atletickým oválem s 8 drahami, vnitřní travnatou plochou a sektory pro atletické disciplíny. Navíc je jeho součástí také krytý běžecký tunel, který umožní atletům trénovat za každého počasí. Ten vlastně umožňuje regulérní pětidráhu 100 metrů dlouhou, včetně doběhů. Takže délka toho tunelu, jak jsem říkal, je 123 metrů a umožňuje ku příkladu i v zimě trénovat například i skok do dálky, protože tam je regulérní pískoviště. Stadion nebudou využívat pouze sportovci, bude k dispozici také plzeňským školám, Západočeské univerzitě a hasičům. Náměstí republiky po roce opět ožilo divadlem. Akce Divadelní léto pod plzeňským nebem si pro své publikum letos připravilo známou hru Tři mušketýři. Režie se ujal Vilém Dubnička a v hlavních rolích máte možnost vidět Jana Přeučila, Kristýnu Lajchtovou, Viktora Limra nebo Petra Konáše. Fotbalisté Viktorie Plzeň si s rukou primátora Martina Baxy převzali historickou pečeť města. Cenu v minulosti získali významní umělci, profesoři a ostatní, kteří se zasloužili o propagaci města. Teď na seznam přibyli i čerství mistři Gambrinus ligy. Když se rozvídáte, že ty pečetě dostávají doopravdy jenom velké osobnosti Plzně, tak pro nás je to velká čest, že se můžeme zařadit mezi takový úspěšný lidi, kteří tady v Plzni působili nebo jsou, takže z toho pohledu je to určitě pro nás velká čest. Viktoriáni po oslavách titul opět vklouzli do přípravy na další sezónu a soustředí se na obhajobu mistrovského titulu. Musím říct, že trenér nás nešetří, že opravdu
nám nakládá docela dost, ale je to potřeba, budeme z toho teď čerpat dalšího půl roku, takže si myslím, že nikdo neremcá a plníme to, co trenér chce. No. V současné době viktoriáni plně trénují v Rakousku. Poslední půl rok jsme vám představovali zajímavá plzeňská zákulisí, do kterých se může podívat opravdu jen málo kdo. A poslední díl věnujeme výběru toho nejlepšího, co jsme pro vás natočili. V prvním díle jsme vás prostřednictvím kamery vzali do zákulisí hokejového stadionu, kde právě vrcholila sezóna, kterou, jak dobře všichni jistě víte, plzeňští hokejisté úspěšně završili ziskem mistrovského titulu. Ukázali jsme vám hokejové kabiny, kde po každém dobře zvládnutém zápase probíhají bouřlivé oslavy. Mimo ně ale v šatně panuje přísný pořádek. V současné době zde mají šatnu hráči, kterých je 24. Jak vidíte, mají zde přihrádky, sejmény, kde by měli mít vlastně vzorově složenou výstroj, tak jako kapitán týmu pan Straka. Zajímavé bylo také zákulisí plzeňské záchranné služby. Zdejší dispečink je místo, kam se podívá opravdu málo kdo. Kdy ale budete potřebovat pomoc dam, které zde sedí, je dost možná jen otázka času. Každý telefon je potřeba vzít, jakmile se ozve signál. Naši operátoři tu výzvu přijmou, musí vyhodnotit, jestli ten výjezd je pro výjezd záchranné služby, nebo jestli je to odkaz na praktického lékaře či na pohotovost. Vyhodnocují vlastně podle toho, jestli je to stav ohrožující život nebo potenciálně ohrožující život. Potom tu výzvu ve své podstatě naberou, zadají do počítače, do systému, který jim nabídne nejbližší možnou posádku, a pokud je, tak samozřejmě na ten výjezd okamžitě výjíždí. Zajímavé bylo také natáčení u hasičů, kteří byli velmi akční a speciálně pro vás zinscenovali výjezd. Poučné bylo také natáčení v plzeňské teplárně, která ročně spálí 550 tisíc tun hnědého uhlí a přibližně 285 tisíc tun biomasy. Zajímavé bylo zjištění, že výkupní cena se neodvíjí od množství, ale od výhřevnosti, a tu má každý druh i várka paliva jinou. My se snažíme tu výhřevnost v podstatě zlepšovat tím, že používáme odpadní teplo z našich procesů a snažíme se tu štěpku trochu vysušit a zbavit jí vlhkosti, aby měla právě lepší výhřevnost a lepší vlastnosti pro naše zařízení. Mezi jedny z nejzajímavějších zákulisí patřila bezesporu také katedrála svatého Bartoloměje. Zdejší zákristie skrývá poklady v podobě rouch, které hrají všemi barvami. Ty ale mají svůj smysl. Tato mešní roucha jsou barevná, což každého na první pohled upoutá, takže teď v poslední době používáme roucha barvy fialové, protože to je barva kající. Používají se také fialové ornáty i při zádušních bohoslužbách. Potom samozřejmě jsou tam roucha bílé barvy, které se používají ke slavnostem, jako jsou předešní Vánoce, Velikonoce, ale kdykoliv jindy i během církevního roku, když slavíme buď to svátky Pána Ježíše, anebo svátky Panny Marie, nebo svátky některého ze světců, který nebyl mučedníkem. Pak jsou tam roucha barvy červené, ty se právě používají pro svátky mučedníků a také na svatodušní svátky, protože Duch Svatý sestoupil na apoštoly v podobě ohnivých jazyků a tato barva nám to připomíná. Doufáme, že vás náš speciální seriál bavil. Na léto jsme pro vás stejně jako loni připravili putování po plzeňských městských částech a i to bude jistě zajímavé.